Jsem fanda do Lega Tomáš, vítejte u dnešního vlogu o Legu. V tom minulém vlogu jsem se vás ptal, který set je charakteristický touto červenou baseplateou a který vlastně já budu stavět a pak ho využiji i do města. Tak jak jste už mnozí hádali správně, tak je to tento set, který tady vidíte za mnou a je to toto kino, označení u Lega má Palace Cinema. A já už jsem na tomto kanále na začátku týdne vydával video, kde jsem vám tento set podrobně popsal, ukázal jsem vám všechny jeho výhody a také všechny jeho nevýhody. Tak pokud jste video ještě neviděli, určitě se na něj podívejte, nechám ho tady i v popisku tohoto videa. Ale možná vás k tomuto setu napadá, za kolik jsem ho sehnal a jestli to bylo výhodné. Tak pokud vás to zajímá, tak sledujte dnešní video. Ještě než vám řeknu tu konečnou cenu, co jsem za tento set dal, tak vám řeknu, že se jednalo o úplně nový set, zabalený, byla to nerozbalená krabice. Jedinou nevýhodou bylo to, že vepředu, jak tady můžete teďka vidět, tak mělo takovouhle oděrku a pak ještě po stranách byly trošičku oděrky a ta krabice byla lehce zmáčklá. Ale jinak to bylo úplně v pohodě, nerozbalený, neotevřený, to znamená, že jsem měl jistotu, že ten set bude úplně nový. A já jsem narazil úplně náhodou asi před půl rokem na jeden inzerát, a tam bylo, já většinou na tyhle inzeráty neodpovídám, když je tam napsáno nabídněte cenu, tak já to většinou neřeším. Ale vzhledem k tomu, že ten set jsem hodně chtěl a těch nabídek nebylo hodně a když byly, tak byly za poměrně vysokou cenu, tak jsem zkusil tomu prodejci poslat nabízím 5 000 korun. A k mému údivu ten prodejce řekl souhlasím s cenou, a domluvili jsme se na osobním předání, až je ten člověk, ten prodejce byl tak hodný, že měl cestu kolem a domluvili jsme se v podstatě, že se sejdeme na benzínce nebo někde tady u obchodního centra a tam jsme si to předali. To znamená, že já jsem získal opravdu za, si myslím, že velmi dobrou cenu, 5 000 korun, nový set, z kterého mám opravdu velkou radost a jsem rád, že jsem ho sehnal. A jak jsem slíbil v tom minulém vlogu, tak se jdu pustit do stavění těch 3 aut, které tady vidíte na obrázku a já začnu tímhle s tím menším autíčkem. To by měl být tento pytlík, tak já se jdu do toho pustit. A právě jsem dostavil to menší červené autíčko s řidičkou uvnitř. Vypadá poměrně hezky, zajímavě, žádná samolepka nechybí, to jsem rád. A já se teď jdu pustit do těch zbylých 2 aut, tak za chviličku vám je ukážu, jak jsou všechny 3 auta už postavené. Prodejci těchto 3 aut se omylem podařilo dát jiné hlavy k některým těm minifigurkám, než měly být. Ale v pohodě jsme se domluvili, prodejce se omluvil a poslali jsme si to vzájemně výměnou na vlastně jeho náklady. Takže jsem za tohleto rád, že je přece jenom, nebo jsou tady prodejci, kteří jsou féroví, tak za tomu velmi děkuju. A díky tomu, že prodejce byl poctivý, tak teďka si tady můžete prohlídnout všechny 3 Ferrari, kompletní i včetně řidičů a také jsem celý ten set prošel, včetně všech dílků, jak se samolepkami, tak i ty bez samolepek a opravdu všechno to odpovídá, tak jsem rád, že tento set mám naprosto kompletní a zahrnuje tyto 3 krásné Ferrari. Tak se mi opět ta moje sbírka Speed Champions rozšířila o tento pěkný set s těmito krásnými auty. Tak za to jsem opravdu moc rád, že jsem tu svoji sbírku mohl rozšířit. Ještě vám ukážu, co se mi tady stalo s tím Golfem. On je takový citlivý na přenášení a tady vidíte, že mu chybí ta přední maska, protože se mi stalo toto. Jak jsem ho tady přenášel, rychle jsem to přendával, tak se mi to takhle úplně celý rozsypalo a budu to muset dát nějak dokupy. Teďka na to nemám čas, musím na to najít návod, který mám někde v elektronické podobě a musím to tady dát dokupy, aby to auto zase vypadalo jako předtím. Ono je takový prostě hodně křehký a já jsem tady spěchal, rychle jsem ho přendával a takhle se mi to rozpadlo.
Právě mi dorazil tento balíček a já vám ukážu, co je uvnitř a také vám řeknu, za kolik jsem ho koupil a proč jsem ho objednal. A jedná se o tento set. Můžete vidět, že to je Kreator 3 v jednom. Jmenuje se Bistro s nudlemi v centru města. A jedná se o úplně nový zapečetěný set. Sehnal jsem ho od prodejce za neuvěřitelných 600 korun. A to myslím 600 korun včetně všech poplatků, včetně poštovného. Takhle jsme se domluvili. Jediná nevýhoda, co je, že ta krabice není úplně top, ale mě to nevadí, protože já tenhle ten set si chci složit a půjde potom do města. Takže já si myslím, že tohle je velmi výhodná nabídka, protože za 600 korun plus poštovné se prodává spíše rozbalený set, který je třeba jednou složený, tak jsem rád, že jsem ho sehnal a určitě tenhle ten set složím a využiju ho do svého města. Takže mám z toho radost a brzy ho uvidíte v nějakém dalším LEGO City updateu, ale první, co uvidíte, bude určitě ten set Palace Cinema. Takže tohle to spíš později, ale mám ho tu připravený, že ho brzy budu skládat. A paralelně s tím, jak jsem skládal Palace Cinema, který jsem vám tady na začátku vlastně ukazoval, tak jsem také natáčel LEGO město, další vlastně City Update a tam jsem vám vlastně chtěl ukázat všechny muky a všechny sety oficiální, které jsou nějakým způsobem upravené a také nějaké zajímavé scenérie, které v tom svém městě mám. Tady už jste ten jeden díl viděli a druhou tu část uvidíte opět po víkendu, tak se určitě máte na co těšit. A až tohle ta druhá část vlastně uvidíte, tak potom budu chystat umístění toho Palace Cinema do města. Na to se těším, jak už jsem několikrát zmiňoval a asi ještě zmiňovat budu. A to už se dostáváme do samotného závěru tohoto vlogu o LEGO. Já vám moc chci poděkovat za to, že jste toto video shlédli. Jsem rád za vaši podporu, že lajkujete videa, píšete komentáře, že mě odebíráte, tak to mě velmi těší. Pokud ještě nemáte odběr, tak ho prosím dejte i včetně zvonečku. Já budu moc rád a budu se těšit u dalšího videa. Fanda do LEGO Tomáš se s váma loučí. Ahoj!